to nejlepší nakonec. Ohlovské ozeny. Místní skupina Corbel Brothers pod vedením Vladimíra Šuly. Takže, jak říkám, všichni je známe a všichni jim zatleskáme. Dobrý večer a dobrou noc všem. Starý sám je, volání zás, preplavou má, slíbil jsem svým starým máně, že svýho tátu jednou vyhledá, na kůdový bílý osouvá, až se u ní ozvědou, na kůdová zlatáčkou houká, přiváří mě zvláří za mámou. Oh God!